Tak ahoj, děcka, takže já budu pokračovat teď v trávicí soustavě. My jsme skončili v jícnu, no a nyní se potrava dostává z jícnu do žaludku. A tady vidíte, že žaludek je takový vakovitý orgán, který je vlastně jeho funkcí, je zásobárna, být zásobárnou potravy. Ten obsah žaludku je tak 1 až 2 litry, ale v případě nutnosti by dokázal pojmout až 5 litrů. Ten žaludek je tvořen hladkou svalovinou a jsou tady vlastně na sliznici žlázy, které vylučují vodu, kyselinu chlorovodíkovou, helen, takzvaný mucin a pepsin. Ten helen, ten vlastně chrání tu vlastní svalovinu, aby víceméně v podstatě ten žaludek nestrávil sám sebe. No a kyselina chlorovodíková a pepsin rozvolňují snopce vlastně svalové, to znamená při konzumaci bílkovinné potravy se účastní právě ten pepsin na tom, že rozvolňuje ty vlákna a umožňuje stravování, strávení těch bílkovin, takže je to vlastně takzvaná proteáza, se tomu říká. Takže té žaludeční šťávy, abyste tak měli představu, se vyrobí denně tak až 5 litrů. Kyselina chlorovodíková také vlastně jakoby narušuje tu stravu a také zabíjí bílkoviny. No a ten žaludek v podstatě, jak jsem říkala, je krytý tím hlenem a někdy může docházet k tomu, že ten hlen je jakoby porušen, ta hlenová vrstva, a dojde k tomu, že je tady místo, kde právě ty kyseliny a ten pepsin proniká až do té žaludeční svaloviny a vzniká žaludeční vřed. Takže to jste možná určitě kdy slyšeli, že někdo má žaludeční vředy. Je to velice takové bolestivé onemocnění a často právě k tomu dochází třeba při stresu, pokud je člověk ve stresu. Takže to, abyste věděli, jak to vlastně probíhá a proč to tak velice bolí. Takže, jak jsem říkala, v žaludku se potrava schraňuje, rozvolňují se tam bílkoviny a v podstatě jsou tam dva svěrače, to znamená, jeden je tady nahoře, směrem k jícnu, o tom už jsem mluvila v prvním videu, a druhý je zde, ten je sevřený a ten zabraňuje, aby odešla potrava do tenkého střeva příliš brzy. To znamená, tadyhle potom se může někdy stát, že tady tenhle ten svěrač ochabne a vystupují kyseliny až do toho jícnu, to znamená potom dochází k takzvanému pálení žáhy, protože v jícnu už není žádný hlen, takže víceméně cítíte tu kyselinu chlorovodíkovou, která vystupuje z toho žaludku, je to velice, velice nepříjemné, takže může prostě to vystupovat až vysoko, prostě ty žaludeční šťávy a je to právě díky tomu, že zase je tady tenhle ten svěrač není jakoby dobře uzavřený. Tady ten svěrač k tomu tenkému střevu je velice důležitý, protože zabraňuje, jak jsem říkala, už asi předčasnému odchodu. Ta trávenina v žaludku se udržuje asi 2 až 6 hodin. Nejdříve opouští žaludek cukry, potom bílkoviny a nejdéle se v žaludku udržují tuky. To znamená v podstatě největší pocit sytosti právě vyvolává tučná potrava. Takže v podstatě potom to odchází do tenkého střeva, ta trávenina, a v tenkém střevě tam jsou velice důležité takové části, které se jmenují klky. Tenké střevo je nejdelší, má asi 2 až 5 metrů a právě je vybaveno tady těmito klky, kdy prostě tady vidíte, že to jsou takové jakoby chloupky. Jsou to takové jakoby
takové, jakoby, jak když samet, je to takový prostě malinkaté prostě jakoby víčnělky a ty právě mají za účel ten, že do sebe vstřebávají ty živiny. To znamená, jeli vlastně v tom, jeli tlak v tom dvanáctníku, což je vlastně první část tenkého střeva, menší než v žaludku. Potom se otevírá ten svěrač, jídlo se pouští dále a tady právě v těch klkách, na těch chloupečkách, které dohromady vlastně zaujímají ohromnou plochu. Je to plocha okolo 300 metrů čtverečních, to znamená mnohonásobné zvětšení té plochy a ty klky mají asi 1 mm. To znamená, na špendlíkovou hlavičku by se jich vešlo asi 20. Takže tady ty klky, tě mají právě vybaveno to tenké střevo, hlavně ty další části po dvanáctníku, lačník a kyčelník. Takže to je právě nejdůležitější právě funkce toho tenkého střeva, to vstřebání. A tady právě se vstřebávají ty látky jednoduché tady do takové, jakož rozštěpené, právě se vstřebávají tady do takovýchhle žilek, do takových malinkých větévek, to znamená uvnitř každého toho klku, každého toho milimetrového chloupečku, je malinká žílečka a ta vlastně do ní se vstřebávají ty živiny, které se nasají a odvádí se dále do jater. Takže to je nejdůležitější vlastně funkcí toho tenkého střeva. Samozřejmě, jak jsem říkala, ve všech těch částech ty klky a ty peristaltické pohyby, kterými se to vlastně posunuje. A abych ještě znovu zopakovala ty tři části. První částí je ten dvanáctník oddělení tím kruhovým vlastně svalem, tím svěračem od žaludku a potom je tam lačník a kyčelník, které jsou více vybaveny těmi klky, protože ty slouží už právě lačník a kyčelník slouží k tomu vstřebání. Takže to je tenké střevo. No a teď si povíme právě o těch přídatných žlázách, protože právě do dvanáctníku ústí vývody slinivky a také vývody vlastně jakoby žlučníku, protože v tom dvanáctníku dochází k trávení cukrů, tuků a bílkovin, aby se mohly dále vstřebat právě na těch klkách, jak už jsem vysvětlovala. Takže slinivka břišní, tady vidíte, slinivka břišní a žlučový vlastně měchýř, který schromažďuje žluč, která se vyrobila v játrech. Takže slinivka vlastně břišní je taková kombinovaná žláza, kromě toho, že vylučuje enzymy, tak vylučuje také hormony, no ale jakoby ta pankreatická šťáva, ta v podstatě obsahuje ty enzymy k trávení cukrů, tuků, bílkovin a obsahuje také vlastně jedlou sodu, zásadité prostředí, aby mohlo dojít vlastně k tomu štěpení, aby se trošku zneutralizovala ta kyselá šťáva z toho žaludku. Takže to je slinivka. No a teď si povíme o játrech. Takže játra jsou vlastně největší žlázou v těle. Já vám ukážu, tady máme. Tady to je možná lépe vidět, jak ústí vlastně slinivka a ústí do dvanáctníku a žlučový měchýř také ústí do toho dvanáctníku. No a teď vám budu tady povyprávím o těch játrech. Takže játra jsou vlastně největší žlázou v těle, jsou složeny
ze dvou laloků. A vidíte, že vlastně ty části jsou oddělené takovou přepážkou, jsou chráněny pobřišnicí, protože to je velice důležitý, životně důležitý orgán. Je to největší žláza v těle, která má 1,5 kg. No a funkce má mnoho funkcí. Takže jak jsem říkala, že vlastně do těch klků vstupují ty živiny, do každé té malinké cévičky, tady se ještě můžeme podívat na jiný obrázek, vstupují právě tady ty živiny a ty potom odcházejí do takzvané vrátnicové žíly a vrátnicová žíla právě přichází do jater. A tam tou vrátnicovou žílou přichází právě ty živiny a ty se zpracovávají právě v těch játrech. Zpracovávají se na živiny, které to tělo bude potřebovat. To znamená třeba některé bílkoviny nebo některé aminokyseliny se odbourají, které tělo nepotřebuje. Z jiných se sestaví zase bílkovina, kterou to tělo potřebuje. To znamená, dochází tam právě k ohromnému množství chemických reakcí, kdy právě se zneškodňují toxické látky, vznikají látky nové. Proto játra, krev v játrech má 40 stupňů Celsia. Vy už možná z chemie víte, že při chemických reakcích většinou se jakoby uvolňuje teplo. Takže mezi dalšími je právě ta tvorba žluči, která se shromažďuje tady ve žlučníku. Hlavní funkcí žluči je rozklad tuků na malinké kapénky. Právě aby se ty tuky mohly trávit, musí se nejdříve rozmělnit na malilinkaté kapénky a teprve pak se až štěpí na takové dvě základní složky, které potom můžou tady v těch klkách se dostávat do mízy. Takže s těma tukama je trochu problém. Oni jsou velké ty molekuly, takže musí se štěpit na menší části, aby mohly projít vlastně tou stěnou toho klku. Takže k tomu, aby se jakoby rozptýlily ty tuky, slouží žluč. Žluč, znovu opakuju, vzniká v játrech, uskladňuje se v žlučovém měchýři a odchází do dvanáctníku, do části tenkého střeva. Takže tvorba žluči zhruba asi 7 decilitrů za den je také v játrech. Další potom tam je třeba rozklad hemoglobinu, to znamená už vysloužilých červených krvinek, pohřebiště červených krvinek. Je tam také velice důležitá funkce likvidace jedů, to nevím, jestli jsem říkala, detoxikace. No a potom také třeba regulace teploty a regulace obsahu cukru. V játrech se usazuje cukr, který polysacharid, který se jmenuje glykogen. Glykogen je takový složitý škrob a jeho rozkladem vzniká právě glukóza. To znamená, v podstatě ta krev, která putuje v našem těle, není moc sladká. Celkově je v ní rozpuštěna asi kostka krve. No a pokud přijmeme moc potravy a moc cukru, tak se všecko ukládá v játrech v podobě takzvaného glykogenu. No a když potom třeba už nejíme, tak zase se ten glykogen rozkládá, vzniká z toho glukóza, která odchází do krve. A pokud hodně jíme a pořád ten glykogen tam čeká a glukóza z toho nevznikne, protože prostě furt máme něco v puse, že? Takže potom z toho glykogenu vzniká tuk a ten už se ukládá v tukové tkáni a to už je pak špatný. Takže vlastně, tady vám ještě ukážu, vlastně, jak vypadá ten jeden jaterní jalalůček. Jo, se můžete dívat s tím, jaterní tepna žíla. No a takže vlastně v podstatě ta cesta z té glukózy k tuku je poměrně jednoduchá. Stačí prostě víc jíst, než spotřebováváte. Ale potom ta zpětná cesta z toho tuku na tu glukózu, ta už je složitější, takže každý, kdo se pokoušel zhubnout, tak vám to potvrdí, že aby z tuku vznikl opět glukóza, zdroj energie, tak je to docela problém. Takže jinak tady ta játra můžou taky v podstatě onemocnět, to znamená určitě jste slyšeli o žloutence, žloutenka typu A, což je nemoc špinavých rukou.
a nebo žloutenka typu B, která se přináší třeba pohlavním stykem a nebo krví. Takže to jsou játra, životně důležitý, nezbytně důležitý orgán s mnoha funkcemi. No a my se už vlastně přesuneme k poslednímu oddílu té trávicí soustavy a to bude tlusté střevo. A to tlusté střevo je vlastně začíná slepým střevem. Tady máte takový velice takový jakoby pěkný nákres, jak poznáte, kde je červovitý přívěšek slepého střeva, což je tak tady ten apendix, takže tady vidíte, že to je vpravo a tady máte ještě právě takovou, tady máte vlastně kyčle, tady máte pupek a takhle si to vlastně můžete naměřit, tady zhruba někde je ten červovitý apendix, to znamená přívěšek toho střeva, který se právě někdy zanítí a potom dělá problémy. No jinak potom vlastně to tlusté střevo, když se můžeme už vrátit zpátky na ten náš původní obrázek, to tlusté střevo je složeno ze tří částí, takže vzestupný, příčný a sestupný tračník a je zakončeno konečníkem. Už tady nejsou žádné klky, protože tady nedochází k vstřebávání žádných živin. Dochází tady pouze k vstřebávání vody, minerálů. Je zde spousta různých bakterií, které zapříčinují hnilobné a kvasné procesy, tím vznikají plyny. No a celkově se potrava zahušťuje a je důležité, aby právě bylo v potravě hodně třeba vlákniny, aby jsme konzumovali hodně zeleniny, protože potom právě v té stolici, která vzniká v tom tlustém střevě, je hodně celulózy, která působí jako také koště, to znamená vymetá tu stěnu toho tlustého střeva a slouží jako jakoby prevence proti rakovině. Také je zde vlastně, jsou zde peristaltické pohyby, které tlačí právě tu stolici k tomu konečníku. Zase můžou tady docházet k takovým nějakým onemocněním, určitě víte třeba průjem, kdy vlastně prolítne velice rychle ta stolice tím tlustým střevem, nestačí se vstřebat voda, naopak je zácpa, kdy vlastně to putuje příliš pomalu a dostane se moc vody, tak pak je zase to velice zahuštěné a horší je teda asi ten průjem, kdy v podstatě může dojít třeba i k odvodnění, k ztrátě minerálů. Jinak v tom střevě je asi 50 druhů bakterií a 1/10 vlastně obsahu stolice jsou ty bakterie. Abyste měli představu, tak při tom putování tím tlustým střevem se ta potrava 10x zahustí, než jak vypadala v tom tenkém střevě. Takže tímto bych se s vámi chtěla rozloučit. No ještě možná takové trošku, bych řekla, takové ponaučení, že se můžeme tady ještě podívat na ten žaludek, nebo celkově podíváme na tu trávicí soustavu celkově. Často se totiž mluví o tom, že je důležité právě jakoby, jakým způsobem člověk jí, nejenom co jí. To znamená, že třeba bychom měli hlavně jíst více zeleninu než masa, že to dobré nejenom vlastně z důvodu třeba toho, že šetříte planetu, kdy teda ta konzumace masa je velice náročná na vodu a prostě na všechny přírodní zdroje, ale šetříte i sami sebe, takže to maso omezit třeba na nějakou jako menší formu, třeba jen jednou týdně. Ale důležité je také to, jakým způsobem konzumujete. To znamená třeba ten žaludek. V podstatě, když má vyloučit ty žaludeční šťávy, tak je to proces, který je řízen nervově. To znamená pohledem na pěkné prostředí, na pěkné jídlo, když to jídlo hezky vypadá, tak tím se začne ta sekrece těch žaludečních šťáv
A to, ten žaludek je lépe připraven, to znamená, pak je to taky prevence třeba těch žaludečních vředů. Nejenom někdy na stojáka rychle něco naházet, ale pěkně si sednout. Důležitá je taky polívka. Jsem slyšela o tom, že strašně moc lidí už vůbec nejí polívku, že to je zbytečný, řekne si, na co polívka, na cpuse druhýho. Ale to je nesmysl, jinak ta polévka v sobě má spoustu různých látek užitečných, ale připravuje vám i ten žaludek na příchod právě toho druhého jídla. Jo, to znamená, prohřeje ten žaludek, roztáhne ho, žaludek už ví, že přijde něco dobrého, začne ta sekrece těch šťáv. Takže i tady v tomhle bych vám chtěla trošku promluvit do svědomí, takže trošku v podstatě nejenom zamýšlet se nad tím, co jíte, jak jsem říkala právě, aby to mělo dobrou skladbu, hlavně třeba ty obiloviny, abyste hodně jedli, zeleninu a to maso opravdu fakt jenom na chuť. Nemyslím si teda, že byste museli být vegetariáni. Právě to, co jsme si tady říkali o té trávicí soustavě, tak svědčí o tom, že člověk je všežravec. Nemáme trávicí soustavu jako kopytníci, ale ani nemáme jako šelmy. To vlastně podle té délky toho tenkého střeva a vůbec podle té celkové té práce. Takže jsme opravdu všežravci a nicméně to maso opravdu by se mělo omezit vzhledem tomu, kolik nás tady na té planetě je a tak. No a také právě i se trošku zastavit a to jídlo si nějak hezky nachystat, sednout si k tomu a prostě jak si ho vychutnat, vážit si toho, že třeba zrovna to jídlo máme, protože všichni ho třeba zrovna nemají v takové míře, jaké by potřebovali. Takže děkuji vám za pozornost a budu se těšit na povídání o další orgánové soustavě.